U dnešního videa dneska ukážu u toho druhého videa, dneska jsem natáčela jedno o Fortnite, tak dneska si natočíme další a prosím, dejte mi odběr a dosáhneme 100 odběratelů, protože mám teprve 5 odběratelů, jo, takže poprosím vás, abyste mi dali odběr a like, hlavně odběry chci hodně, jsem dostali 100 odběratelů, jo, takže ježiš, já jsem si zaseknul. Jo, dobrý. Tak si zahrajem Fortnite, jo? A uvidíme, jak jsem hraju dual, jo? Když tak omylem jsem zapnul dual. Já než tak vám chci něco říct totiž, že umím to, ale ne úplně, jo? Už jsem přece říkal v minulém videu, no ale začínám to online ještě jednou a pokud jste neviděli první díl, tak se určitě koukněte a skončil jsem tam nějak 25. No moc vám teď nechci říkat. A zahrál jsem si 5 hry, jo. Protože ze začátku mě tam rovnou někdo zabil. Protože tam použil nějaký ten granát, jak pak nevím, co tomu říká, prostě, že použil granát. Ježiši, je dám to říct. Tady hráč mě chce opravovat. Dobře. Doufám, že ten hráč tak se omlouvám za to, že jsem občas ticho, protože tak omlouvám. Natáčím jako chvíli, já vždycky se na to nevzpomenu, jo? Nice, jsem mrtvý. Nice. Máš týpku, zabil se, nebo ne? Ne ten sápek. To na mě asi být. Nejtušněji. Je tady ještě nějaký hráč? Fakt je to sorry, že jsem potichu, jo? Protože já si občas nespomenu, jo? Takže jako hodněkrát, protože natáčím a vždycky se neuvědomím, že natáčím. To je tamhle hráč. Kde je ten hráč? A tamhle je. Dva dokonce, tak pojďte. Třeba je tady ještě jeden. Máš se mrtvý a ještě pojďte. A potom, že to moc nevím. Kam ty nahýluješ? Co to šlo 7 kilů? Co? A došlo další level. Já lidi, než tak se vám omluvím, že je to docela špatný kvalita, jo? Že je špatná kvalita a budete se na to muset koukat, jakože že ten telefon budete mít jako rovně, jo? Protože yes. Ne, sorry, čekaj.
Sorry, nechtěl jsem. Nie! Jo lidi, já jsem vás strašně omlouvám, že jsem ticho, jo. A teď jsem se vůbec soustředil a úplně to zapomínám. Tak jako fakt za to sorry. Protože já se to vždycky neuvědomím. Ale nebojte se. Postupem času si to vždycky uvědomím a pak nebudu ticho, jo. Ono se z toho něco nečeká. Já teď to mám víc těm. Jak se řekne, lepší trenér. Ten máš štít, jo? Radši ho nepotřebuju než tak. Dost. Jo, takhle jsem na té hoře, kde jsem nebyl dost dlouho. Hodně dlouho. První den jsem naposledy jsem Já se podívám na ta do. Já čekej, babi, já... A řekni mu, že si večeřel.